Vážení rodiče, vážení hosté, srdečně vás vítám v obřadnicích Prachaticích, kde jsme se sešli, abychom přivítali do života nejmladší občánky našeho města, kterými jsou Šimon Mareš, Linda Soukupová, Antonín Šimek, Filip Hrala a Izabela Hujarová. Je mou milou povinností vás zde všechny přivítat jménem představitelů města Prachatice na dnešním slavnostním setkání s vámi, vašimi blízkými, ale především však s vašimi dětmi. Před několika lety to byly dost možná právě vaši rodiče, kteří tu tak stáli nad vaší kolébkou. Čas rychle uplynul, stali jste se dospělými a založili vlastní rodinu. A dnes tu stojíte v nové roli. Roli rodičů. Zamýšlím se nad tím, co dnešní den pro vás znamená. Vy jste svým rozhodnutím dát nový život, vlastníž přivítání svého děťátka mezi námi uskutečnili. Rozhodli jste se rozšířit svou rodinu a nežít jen sami pro sebe. Teď záleží na vás, jak budete svoji lásku umět dávat, aby vašemu děťátku se dobře a šťastně žilo a dovedlo vnímat bohatství a krásu života okolo sebe. Úkolem vás, rodičů, je ulehčit a umožnit dětem vstup do života. Město Prachatice je také připraveno poskytnout příležitosti k rozvoji osobností vašich dětí. Ale i vy svými postoji můžete napomoci ke šťastnému životu svých dětí v našem městě. Milí Filipku, milí Šimonku a milí Toníku, milá Izabelko a milá Linduško, dovolte mi tento slavnostní okamžik také vám pogratulovat a popřát pevné zdraví a sílu do života. Nech se vás u nás ve městě daří. Vítám vás upřímně mezi naše spoluobčany, mezi ty, kteří mají město rádi. Žijte šťastně, zdravě a spokojeně spolu s námi v zemi.
Vážení hosté, srdečně vás vítám v očarnicní Prachatici, kde jsme se sešli, abychom přivítali do života nejmladší občánky našeho města, kterými jsou Jakub Kovář, Aneta Šimková, Stefanie Mrázová a Markéta Čajanová. Je mou milou povinností vás zde všichni přivítat jménem představitelů města Prachatice na dnešním slavnostním setkání s vámi, vašimi blízkými, ale především však s vašimi dětmi. Vy jste svým rozhodnutím dal nový život, vlastně již přivítání svého děťátka mezi námi uskutečnili. Rozhodli jste se rozšířit svou rodinu a nežít jen sami pro sebe. Teď záleží na vás, jak budete svoji lásku umět dávat, aby vašemu děťátku se dobře a šťastně žilo a dovedlo vnímat bohatství a krásu života okolo sebe. Říká se přece, že opravdovou radost poznáme teprve tehdy, když ji vidíme odrážet se v očích našich dětí. A těch radostí nyní před vámi stojí hodně. Záleží na vás, jak se společně budete dívat na svět, jak jej budete poznávat, jak krásný ten svět bude a kolik překvapení vám budoucí doba přinese. Ať již to budou první úsměvy, krůčky, první opakovaná slůvka, první úspěchy, cesta do školy, ale i bolístky a šrámy. Úkolem vás, rodičů, je ulehčit a umožnit dětem vstup do života. Město Prachatice je také připraveno poskytnout příležitosti k rozvoji osobností vašich dětí. Ale i vy svými postoji můžete napomoci ke šťastnému životu svých dětí v našem městě. Milý Jakoubku, milá Anetko, milá Stefanko a milá Markétko, dovolte mi tento slavnostní okamžik také vám pogratulovat a popřát pevné zdraví a sílu do života. Nech se vám u nás ve městě daří. Vítám vás upřímně mezi naše spoluobčany, mezi ty, kteří mají město rádi. Žijte šťastně, zdravě a spokojeně spolu s námi všemi v našem městě Prachatice.
vážení rodiče, vážení hosté, srdečně vás vítám v Občanicích Prakaticích, kde jsme se sešli, abychom přivítali do života nejmladší občánky našeho města, kterými jsou Anna Draxlerová, Damien Diviš, Matěj Kubát a Matyáš Havelka. Je mou milou povinností vás tady všichni přivítat jménem představitelů města Prachatice na dnešním slavnostním setkání s vámi, vašimi blízkými, ale především však s vašimi dětmi. Před několika lety to byly dost možná právě vaši rodiče, kteří tu tak stáli nad vaší kolébkou. Čas rychle uplynul, stali jste se dospělými a založili vlastní rodiny. A dnes tu stojíte v nové roli, roli rodičů. Teď záleží na vás, jak budete svou lásku umět dávat, aby vašemu děťátku se dobře a šťastně žilo a dovedlo vnímat bohatství a krásu života okolo sebe. Říká se přece, že opravdovou radost poznáme teprve tehdy, když ji vidíme odrážet se v očích našich dětí. A těch radostí nyní před vámi stojí hodně. Záleží na vás, jak se společně budete dívat na svět, jak jej budete poznávat, jak krásný ten svět bude a kolik překvapení vám budoucí doba přinese. Ať již to budou první úsměvy, krůčky, první opakovaná slůvka, první úspěchy, cesta do školy, ale i bolístky a šrámy. Úkolem vás, rodičů, je ulehčit a umožnit dětem vstup do života. Město Prachatice je také připraveno poskytnout příležitosti k rozvoji osobností vašich dětí. Ale i vy svými postoji můžete napomoci ke šťastnému životu svých dětí v našem městě. Milí Damienku, milí Matěji, milí Matyášku a milá Aničko, dovolte mi tento slavnostní okamžik také vám pogratulovat a popřát pevné zdraví a sílu do života. Nech se vám u nás ve městě daří. Vítám vás upřímně mezi naše spoluobčany, mezi ty, kteří mají město rádi. Žijte šťastně, zdravě a spokojeně spolu s námi všemi v našem městě Prachatice. Byl jednou z trvalých vzpomínek, ke kterým se vždy rádi vracíte. Ať vaše starost a odpovědnost ve výchově je korunována neplacenou odměnou v podobě lásky, radosti a úsměvu. Děkujeme vám.